Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Nova dnes s Renátou Čadernovou a Petrem Suchoněm. Hezký večer, vítejte u televizních novin. Dobrý večer. Vady mohou, když se neléčí, způsobit až slepotu. A zrak nám ničí moderní technika, počítače, tablety i televize. Je to tak, na oči jsou kladeny čím dál tím větší nároky, a to zejména u dětí, u kterých se musí oční vady odhalit včas, ještě v předškolním věku. V reportáži Terezy Robinson se podívejte, jak u svého dítěte vadu poznáte. Tupozrakost a šilhavost, dvě nejčastější onemocnění očí u dětí. Společně si jdou ruku v ruce a vzájemně souvisí. Tupozrakost je zhoršení ostrosti oka a člověk vidí rozmazaně. Když dítě šilhá, nedívá se oběma očima rovnoběžně. Jedno takzvaně ujíždí a vidí dvojmo. Když nepřemýšlí, že mu to očičko plave jako hůrvínkovi. Jsem žourala, byla blízko televizi. Viděla jsem obrázky, ale okolo byly rozmazané. To ale není jediný alarm pro rodiče. Příznaků, kterých by si měli všimnout, je mnohem víc. Špatně chytají hračky, houří oči, můžou si oči mnout. Namáhají se ty očička, pak mají bolesti hlavě. Podle lékařů jsou to vady genetického původu a je jimi postiženo 7 000 dětí. Podle statistik má každé 12. dítě ve věku 4 let nezjištěnou oční vadu. Pokud zůstane neléčena, může mít následky na celý život. Ty se v dospělosti nedají vyléčit. Může to vést právě k riziku, že v budoucnu v dospělosti tato vada nejde vyléčit, nejde odoperovat. Nejdůležitější je problémy podchytit ještě v předškolním věku. To je prognóza nejlepší. Dítě buď dostane brýle s dioptriemi, nebo jde na operaci očí a komplikace se tím minimalizují. Podstatné je s očima cvičit. Čím častěji, tím lépe. Ideálně alespoň 2krát týdně. Tereza Robinson, televize Nova. Plzeň bohužel hned na úvod.